Milí diváci, já se právě nacházím v kulturním domě Ostrov, kde mám frontmana kapely Horkýže Slíže a moje první otázka směřuje k vašemu turné. Tak vy ho vlastně v Havlíčkově Brodě de facto uzavíráte, tak jaké na něj máte ohlasy a jak ho třeba hodnotíte vy sami osobně? Zajtra ještě poslední koncert, ale čo se uzavírá, tak určitě se uzavírá dnes večer naše spoločné žurovanie s kapelou Tri sestry, pretože už z Trebíče a z Prahy sa ide domov, ale ako dneska sa poslednýkrát spí, takže určite sa uzatvára také bratsko-sesterské žurovanie večer a ideme sa akože tak lúčiť spolu a hlavne volám všetkých do Prahy, kde to bude ešte väčšie ako na celej šnúre, pretože že ten koncert sa nám presunul do veľkej športovej haly pre 8000 ľudí, tak bude to fakt veľké, zoberieme tam viacej aparátu, viacej svetiel. Zhodnotíme celé turné tak, že bolo vynikajúce a myslím, že sa to určite niekedy zopakuje, pretože obidve strany, aj Tri sestry, aj Horkýže Slíže si povedali, že by to radi zopakovali. A co jste si dneska pro vaše fanoušky v Havlíčkově Brodě připravili? Ty fóriky vždycky tak uploadujeme a trošku jí meníme, aby někdo, kdo přišel na dva koncerty, aby tam mal nějaké změny, tak určitě máme tam nové postavičky. Bude tam japonský samuraj Kajuto Mafuna, bude tam vizažista Leonard, který už byl aj na jiných koncertoch. Bude oproti iným koncertom bude aj Smrť Klárika bude a samozrejme v neposlednom rade najkrajšia žena vo vesmíre Majka z Gurunu. A u mikrofonu mám zpěváka kapely Tři sestry, tak co jste si pro fanoušky v Havlíčkově Brodě připravili? Já jsme si to, co skoro vždycky, to znamená průřez za 27 let existence, takže tam našli všechno, co asi by čekali od Tří sestry. A vlastně jste tady pokřtili i CDčko. No, to CDčko společný obou kapel a my ho křtíme na každém koncertě, musím říct, že každý koncert má svůj křest. A vlastně na tomhle turné jste spolupracovali s kapelou Horkýže Slíže, tak jaká ta spolupráce byla a plánujete spolupracovat i do budoucna? No, určitě, protože to už bylo druhý turné a by byl výborný, tak budeme určitě spolupracovat a jsme spokojení. To je vidět jako z toho, jak se nám daří ta CDčko a jak jsme spokojení s koncertem. A na závěr, jestli byste mohl nějaký pozdrav pro diváky kulturního magazínu Zoom. Já jim řeknu jenom ahoj, panánek, Tři sestry. Ano, ano, tak dovolím si jako to Slovák v českom jazyku a preložíme to do japončiny. Ahoj, Havlíčku Brod. Arigato, Havl Brod. Radi jsme k vám přišli a velmi se nám tu líbí. Welcome to Yokohama, arigato, to se mi líbí.